Takže Julius Greger, narozen v roce 1831 v Březhradu u Hradce Králové, zemřel 4. října 1896 v Máslovicích v Dole. V Dole, ale ne v Dole jako v Hornickém, ale tady se to jmenuje v Dole. Tady máme Juliuse Gregera na portrétu z roku 1897 a tadyhle máme Juliuse Gregera na litografii Josefa Farského. Po odsouzení Julia Gregera v roce 1862 za pobuřování a zločin rušení veřejného pokoje byla po celých Čechách vyvěšována tato litografie s heslem odsouzeného raději žalář a okovy než volnost otroka. Julius Greger byl vlastně český politik a žurnalista a proslavil se jako zakladatel a majitel nejvýznamnějších českých novin 19. století Národních listů. Měl několik sourozenců, například bratra Eduarda, původně lékaře, ale především politika a skvělého řečníka. Tady právě jeden výtisk Národních listů, tady je dočasné oznámení o zastavení vydávání a tady je návrh vily Julia Gregera v Máslovicích. Povolení ke stavbě bylo uděleno v roce 1895. No a ta vila se vlastně nachází tamhle v té zahradě a v současné době slouží jako včelařský, takový bych řekl, centrum. Tady to jsou Národní listy, to jsou noviny, je to z dřeva udělaná lavička, která tady má knihy a vlastně ty listy, které tady symbolizují toho Julia Gregera, a tadyhle je jeho bysta. Takže to je velice známá osobnost, která bojovala za češství a proti vlastně germanizaci školství a podobně. A tady vlastně pod Máslovicemi u řeky měl své sídlo, kde také potom zemřel. Takže tadyhle je začátek přírodní rezervace Máslovická stráň. Je to tady taková, řekl bych, jako kaplička a v ní je popis této stráně, která byla vyhlášena přírodní rezervací v roce 1999. Má plochu 27,25 hektarů. Nadmořská výška je 170 až 270 metrů nad mořem a žije zde 169 druhů vyšších rostlin, z toho 22 chráněných. Takže žije tady řada vzácných druhů rostlin a velké množství ptáků, na kterých si potom řekneme nahoře, asi 82 druhů, z nich někteří jsou chránění. Máslovická stráň začíná dole u řeky Vltava a končí nahoře ta stezka ve vsi Máslovice. Takže další prvek naší stezky, ten je obnovený před nějakou dobou. A jsou tam vyobrazeny rostliny konikle sluční, bělozářka liliová, kavel péřitý, jaterník podléška, tařice skalní a vlnice obecná. Mělo by to jít po sobě, takže tady máme konikle samozřejmě. Tady máme bělozářku liliovou. Tadyhle máme kavel Ivanův a všechno je to vlastně v 3D takovým motivu. Tady to je jaterník podléška a tadyhle to je tařice skalní a tadyhle to je vlnice obecná, zřejmě. A všechno je to vlastně 3D, to znamená, že okolo je vytesáno, vydlabáno a květiny zůstaly a byly potom nabarveny. Takže to je další prvek cesty po Máslovické stráni. Pak tady byla ještě jedna záležitost, a ta už je taky samozřejmě asi zničená. Jedná se o takovéhoto ptáka, který vlastně v hlavě uvnitř měl nebo má ještě stále umístěn takovýto přístroj a otáčením vlastně docházelo uvnitř k přetáčení sklíček a podle toho potom bylo vidět vlastně do listí, případně do trávy, která tady v té době byla a ta se zbarvovala podle toho otočeného sklíčka. Takže teďka se nacházíme na takovém paloučku pod Máslovicema a díváme se tady na už zanikající takovej hravě naučný prvek, který nám hovořil o tom, co tady žije za ptactvo na této chráněné vlastně oblasti. A to sice takovýmto způsobem. Otevřel se tady kmen a tady jsme viděli ptactvo v údolí Máslovického potoka. Žije zde 82 druhů ptáků, 18 druhů savců, z nich mnohé druhy jsou chráněné. Ptáky tady máme například kukačku obecnou,
Tady máme krásně, jak nám vlastně narozená kukačka vytlačuje vejce toho ptáka, který v tom hnízdě originál bydlí, a nakonec si ho hodí na záda a mezi křídlama a vytlačí ho, až to vejce spadne ven. Další pták je tady brhlík lesní. Další dlask tlustozobý, to je takový ten poměrně barevný pták. Pak straka pout velký a datel černý. To jsou datlovití ptáci, kteří se nazývají doktoři stromů. A dole máme takovou otázku. Máme tady vyfoceného ježka a s fotomontáží dalšího zvířete. A vaším úkolem je teď zodpovědět dvě otázky. Který z vyobrazených ptáků odlétá na zimu do teplých krajin? Máme tady právě toho ptáka. A čím se živí ježek v zimě? A tady máme právě toho ježka. Takže podle těch dvou spojených fotografií se dal určit, o co se jedná. Pokud máte někdo zájem, tak mi to zkuste napsat dolů do komentáře a já se loučím z takového lesního palouku a ještě ukážu jednu věc, která tady byla, ale už zaniká, a to sice tady byl žebřík nahoru a tamhle nahoře, jak je vidět u prostředka tam, tak tam se nacházel vlastně pták, je to taková dřevěná skulptura ptáka, který visel napříč na propíchlé větvi a dalo se s ním hejbat a klofat. Měl přesto datla, měl červenou čepičku. Jinak tady byl ještě jeden takovej hrací prvek, a to sice tenhle. A to bylo takový seznamování se s přírodou, protože na určitých místech tady byly uloženy takové například nakleknutí, nasednutí, nalehnutí. Vždycky tady byla cedulka a bylo tam, co vidíte. To znamená, když se bylo opřeno zády o strom, jeden z těchto větví, tak se koukalo do oblak a tam mělo být napsáno, co vidíte na nebi. Další byl vlastně v předklonu, to znamená, co vidíte na zemi a podobně. Ovšem je to tady po roce 2002, po velkých povodních, kdy vlastně bylo velké množství dřeva, z kterého se udělaly tyto prvky, a jak je vidět, tak už v podstatě mají svůj čas u konce. Což je poměrně škoda, no ale nedá se nic dělat, možná tady časem vznikne něco nového. No a tady těsně před Máslovicema docházíme k takový geologický zahrádce, kde máme geologické poměry v údolí Máslovického potoka. Křemený diorit, brekciovitý spilit, žulový porfir, jílová břidlice, droba a buližník. Každý ten kámen má svoji značku a na každém tady tom sloupku je vlastně ta značka, aby se rozjít, o co se jedná. Takže toto je křemený diorit, tamhle uprostředka je buližník, tamhle vzadu s tím kolečkem to je droba a tamhle s tím křížkem to je jílová břidlice a tady ten poslední, to je tady to vlnitý a to je žulový porfir. A pak je tady ještě vlastně tady ten čtvereček, který je namalovaný na skále jako takové, která tady je rostlá, ta skála je tady vlastně přítomná všude a není potřeba ji dávat na takovýto sloupky. A to je vlastně brekciovitý, útržkovitě rozpraskaný spilit, což je lámavá hornina, která vznikla na dně protozoického moře zhruba před 600 miliony lety. Jinak tady jsou takový malý popisy o těch horninách. Například droba, původně písčitá usazenina, buližník sražený na křemi čitanů gélu, křemený diorit, což je hlubinná vyvřelina žulové povahy, a žulový porfir, což je žilná hornina doprovázející hlubinné vyvřeliny.